Ahoj námořníci! Jak jste se asi právě dozvěděli z článku na portále, čeká nás velice zajímavý úkol. Jedná se o jízdu na dračí lodi na Brněnské přehradě. Bude to pro nás jistě velmi komplikovaný úkol. A to nejen z pohledu neznámého plavidla a neznámého terénu, ale také z pohledu velice silné konkurence v podobě kapitána Freezera a jeho družstva. Na druhou stranu, s většinou z vás jsem spolupracoval na projektech, na nabídkách, chodili jsme spolu na spoustu teambuildingových akcí a vždycky jsme dokázali vše dotáhnout do konce, vše dotáhnout do cíle a dosáhnout úspěchu. Proto doufám, že se nám to podaří i v tomto naprosto neznámém plavidle, na naprosto neznámé trati a společně se nám podaří nejen závod dokončit, ale možná i porazit družstvo kapitána Freezera. Proto budu velice rád, když přijmete mou pozvánku do mého týmu dračích lodí. Váš kapitán.